Kaličnice. Taha, lise, jak se zdalo. On je to, co za to stalo. O co se to hádali? O dvě malé žížaly. Kolik jich měli? Dvě. Pak šli zobat do zahrádky, jak největší kamarádky. Jaké byly kamarádky? Pěkně se chytneme? Tak jako kamarádi. Bezva. Tak. Pozor. Kolenka, když jsem byla veliká, chovala mě matička, a teď, když jsem veliká, musím chovat měníka. Kolenka, kolenka, když jsem byla malička, chovala mě matička, a teď, když jsem veliká, musím chovat měníka. Výborně! Zatleskej. Zahrádce voní kvíti. Na zahrádce voní kvíti. Popelová slepička. Opatruje vajíčka. Co se stane za krátko? Vylíhne se kuřátko. A jak dělá kuřátko? Ano, paráda.